Takže čau lidi, zdravím vás, Fokfrky z nového videa ze hry New Generation Metin a je tu se mnou, já mu říkám Rýže, no. Ahoj, ahoj. Dneska se podíváme na Metin 2 New Generation, jak říkal. A půjdeme asi expit. Což je jasné. To je dobré, že tady padají ty díky plus 7 a tak další věci, že? No. Ale je to docela dost lidí. Ale už bychom mohli jít na loku, když já už jsem 18. Nemyslíš? Ty jsi 18, jo. Je taky ty. Pojď, tam to bude rychle. Už mám nějaký ty HPčka. Jdeme na počítač. Jsou lišky, že jo? No, oni jsou strašně lehké. A ty piktogramy ber, to si to budeš potřebovat. Já vím. Už mám 2 požadavky, jsem sexy. A mám 7 piktogram zbraní, to je tady úplně drahé. Ty pikty. Zbraní a brnění. To je jak Syndicateu, jak máš ty kameny, jak máš tam ty obrázky, já víš ne. Tady v Kvart, nebo jak se to jmenuje. No taky. Tam máš ty kule, nebo tolik jangů. Tak je sbírej. Mně padá asi 100 000, to je 4 000. Já mám zatím, ty vole. Já mám zatím 52 milionů. No tak já vím, že oni ti dali, že, tak oni jsou hodní. A oni strašně. 80 mi dalo, víš co? Tak kdyby byl 90, tak já jsem měl asi 2 eventy plné prutů. To mě nasralo, že já jsem to pak jako koupil si za to věci a tudy. A zapomněl jsem mít. Tam je Metin, pojď sekat. Jo, počkej, jen to dopiju. Jasně. Budeme to dělat na díly, ne? No. Ale já to budu až tak večer, takže budeš na mě prostě počkat. Tím budeš muset hrát něco jiného. Já si jdu pro schopnosti, nebo tak. Počkej na mě, pojď to rozbít, já to sám nerozbiju. Jo. No. Pěkně rychle speedu. Já jsem si udělal jinak ninju a je to baba. Chtěl jsem ženu. Tak tu ji máte. Ty vole, oblečení Fenixa, jako pěkně Fenixa, tam je půlka 48, 75. Nevím teďkom, že jsi si možná nahlas v tom videu, že vlastně jít jak já. A jo, dobré. Ještě musel na Skypeu toto. Dobré. Co mi nepasl... Takže jsme tu opět u chybičky nastala, že? No. Se Skypem a jdeme už do... Tě nebudu stišovat. Počkej. Kurva. No dej, už máš tom port do města, už to máš tu modrobokra. Počkej, já jsem si stišil ještě zvuky ve hře, tak. Už tam máš to modrá bakrata. Neřekl, že první 1000. Kurde, já jsem úplně zvyknutý tam na toho. Koho? Jak dáš nastavení, víš ne, systému, tak je prostě vždycky tam místo nastavení hry. Jo, a já no. A nebo i tam inventář, víš ne, musíš klikat nahoru místo toho dolů. Prostě tak zvyklý, no. Já jdu do města, jo? Jo. Fuj, to je taky buzici. Fuj, buzici, fuj. Je oral teror. Ach jo. Jsi taky oráči, kopáči, ty vole. Mám široký plus 7, ani nevím na co. Skryt všechny. Já tady nějak úkoly nebudu dělat, počkej, proč mám 2? A proč jsem level 1? Počkej. Já jsem level 1. Co to je? What the fuck? The shit? What the fuck, motherfuck? Co jsi? Nevím. Jak já jsem to asi vypl, tak si ty levely vole toto. Ale OMG jsem nedal ani podle úrovně. Jo, podle mě jo. Tady mám ty. No jo, tak já se jdu vždy expit, no. Stává se. Tak se portni do toho města zase do toho. Do OMG, taková jaká svíňa, jedna plesnivá.
Portni se do druhého, tam to bude rychlejší. No a tam to nebudu dávat. Ale já to tam dám celou skupinu. Jako celé, jako... Už jsi tam portnu? Ne. Jsi tam portnu. Jo, já musím dodělat 105 levelů, jakože... No ty víš. A já jsem tam mezi věspím, ty vole. Však ser na schopnosti. Oh my god. Ignor je zloděj. Já mi to taky zkoušel. Ignor si neumí udělat vlastně pořádný vlog sám. Ty dneska se mi chce hrát jen za ninju, já nevím proč. To je z těch včerejších videí o půlnoci, jak jsem si koukal pořád na ten Syndicate. Ty jejich videa mi pořád donutí. Chápeš, já se kouknu třeba na nějaké video, kde je ninja, tak já si udělat ninju, ne? Já se kouknu na nějaké video, kde je Sura, tak si udělat Suru, ne? No. A teď se kouknu na video, kde je šaman, tak si chci udělat šamana. A všechno to XP navzájem. Ty jsi. Bombastic. Inventář. A už tam jdu. Joku, nekoupíš tě seřadu, co? Měl schopnosti 8x blbec. 8x prsten, já tomu říkám 8x blbec. Jo? Strašně. Já už jsem level 5 nebo ne? Řekni mi, že jo. Jo, ok, tak si jdu pro skopka. Já vidím, že už jsem 20, asi, tak podobně. Jo? No, tak už jsem 20, no. Ještě, že jsi si dal... Co? Ok, já jsem myslel, že jsi si dal zblízka, ne? Schopka zblízka. Než jsi si zabil. Padl mi prsten zkušenosti, ty vole. Luxus 30 mapečka, to kde zabral? Ty vole, tu nějaká 115 u mě tady. A o 80. Ježiši Maria! Víš, co mi to napsalo, se nemůžu teleportovat, až budu level 10. Kam? No do bakry. Oh my god, shit. A nebo bych šel přes ten teleportár. No, běž tam a zabijej ty vojáky a ty vojáčky, oni ti dají. Teda. No, mi dají trošku. Počkej, ale portl se do těch port do měst přes ten quest. Tak to tě portne. Přesto se portni. Jo, port do města. Port do měst. Aha, tak počkej, kde je? Červená Yang, žlutá Modrá Bok, bakra. Modrá bakra. Modrá bakra! Nepřipadá mi modrá. No to mi taky ne. No jsem v tom městě. No a běž na louku. Počkej, kde je? Prostě z města, jak kdyby jdeš dolů. Kámo, víš, jak dlouho jsem nebyl v modrém městě, jakože tady v tomhle? Naposledy v Českém Metinu. Mám jít za tebou. Jo, pojď do kruhu. Port do měst. Modrá bakra a nazdarte hoši. Já už jsem aj dal M-ko, ty vole. Počkej, já si jen tady dám ještě za tu dobu, už tam půjdeš, tak si dám do schopnosti. Já už tam jsem. 4 schopka. Tak, počkej, já si dám podle sebe ty schopnosti. Oktopusík, vole. Ježi. Máme 60 jedničky, vole. Ich ty lomen. Dívej, jak Buzik vypadá. Co? Podívej se za sebe, jak Buzik vypadá ten oktopus. Vypadá normálně. Že jo, úplně normálně. Počkej, jen si tady musím něco přehodit. Když se nám musím právě pořád můžu ready. Ok, pojď. Tady má. Aha, jo, ty musíš na louku, ježíš. To si vzpomínám. Ach jo, ach jo. Ale já jsem nevěděl, jako já už jsem si úplně hodně nespomínal. Naposledy v Českém Metinu jsem viděl, kde je louka. Já jsem tam na Explode 40, jak byl. V Českém? Jo. A to ti už moc nedává. Jo, já To vím, ale. V některých metinách je to taky dobré, že tam prostě si můžeš vyexpit až do 50, ne? A pak jdeš třeba k tím, jak se to jmenuje. Kam jde? Tam můžeme jít na louku. Počkej, není tady ten bus, na co prostě opadá Fumoska? Ne, u něj myslím někde dál. On se schovává i tady někde, víš? Pojď. Tady je taky louka po cen, tady je taky louka. Ježiši Maria. No, tady nikdo není aspoň, tam je nějaký bus. Jo, tady to je taky dobré, no.
Kurňa mi to láglo, to si ani ze mě nedej srandu. No teď to by. A nejde to po tobě, že ne? Ne. No. Počkej. Mě to bije, ale ne tak až hodně. Víš, Já jim strašně hodně ubírám, normálně 6 HP. 3, 2, 1. Ty už jsi level 30, já jsem teprve 8. Já jsem 28. No, to máš dobré. Tak ty už tu jsi taky dlouho, že jo? Já jsem to asi 10 minutek. Kniha schopností, to si dej, ne? Nebo si to sebe... Oh. Já jsem to vyhodil, protože byla ničemu. Aha. Můžeš knihu číst. Zvýšit schopnost? Počkej, kam jdeš? Tady zůstaň, ne? Ty jsi jaký jsou? Počkej, já si budu vylepšovat léčka. Tak ne asi. První léčka. Bum. O peněženku a dejte mi něco pořádného. Já jsem si vždycky jak jsem hrál český metin, tak jsem si vždycky na Ninjovi jsem vždycky dělal víření kordů, že si znáš. Jo, ježišmarja. Bo to je nejsilnější, víš jak ne, a nejúčinnější, tak jsem si to vždycky dával. Dal si, já už jsem 3. Tady toto. No však, to je nejhorší, ale nejlepší je léčka. Ty už to dáš, jo? Že co? Ty už to dáš? Ne. Ale já už jsem 31, dal jsi na sebe X-Pack? Jo, mám ho tam. No, jako... no. Máš ho na sebe? No, mám ho tam. Ježíši Maria, ne. Ježíš, proč je to tak pomalu XP? Ne, ale jakože máš ho tam, ne. A máš ho na sobě jako, jak máš... Jako, jo, mám ho tam, no, ne. Ježiši, mám ho tam. Je tam nasazený, no. No, dal si ho na sebe, jo, tak Ježíš, inhalátor. Inhalátor. Ježi, ne! Boska, po ní. Shit. Já už zabiju na 2 skilly, tak ne. No a ty na nás jde tady trochu. Z ní nepadlo, mrde, díker. A teď já asi umřu, bo jsem to všechno přivolal já. Ne, dobré, tak ty mi jak spíš díky. Nemáš za. Já už jsem. Peněženka, dík. To tam padá z té peněženky úplně skoro nic, ne? Na levelu 90 se to vydělává jak šunka flek. To je úplně rychle. Když máš dobré věci. Já jsem ten metin dal asi na 2 ránky. A zase boska tu je, ty vole, o. Z ní nepadá, vole. Taky chcánku mě to bylo. Počkej, já chci brutálně tady toho nech mi ho. Kde? Tady je lukostřelec. No tak ho zabij. Já chci FMSko, já už jsem 30, 4. Ale tak ono vlastně si můžeš koupit i v shopu, ne? Čo já nevím, vole. Jo. Ale... Nebo ne. Ne, akorát si ho musíš vylepšit, tam je už hruplo asi 6krát. A nepadne. Já bych měl od kamoša 2 miliardy, jenže on není online na Skypeu, víš? Aha. Oh my god, my jsme si udělali věci, víš co? Jo. A i s příšerkama, že bychom to měli hned. Pojď sem. Jo, já to Kam jdeš? na ženu. A to jde po mně. A ty to všechno takhle plně skolím? Nedělám srandu. Já si zhebnu. Ne, ok, dobré. Ty mě expíš, takže jak vždycky skoro před... No, už jsem umřel. Tak teď už byli hmyz, víš, moc, víš co. Ber tam ty u mě. Doufám, že to je můj požeh, jo. Mám 4 požehy, já jsem skilla. Já si nebudu dělat ani nové věci než Brnko a FMSO, protože mám tam HPčka a zbytečné tracení prachu. A je to drahé jak omega. Tak já tady mám teďkom 3 mega. Jsi bohatý, já mám 56. No, na tam ty postavy nevím kolik, mám možná víc. Jo, tak víc, ale tak to už je 40, jako já jsem v 50 už měl třeba 5 miliard, jako, tak jako, já jsem měl tak úplně dobrý drop. Jsem dropoval. Kolik mám zbraní? No tenhle metin, já jsem psal tomu, ne, jak se jmenuje, ten youtuber. Nexty? No Nexty, no tak jsem tomu psal a já jsem mu napsal, že tenhle metin hraju kvůli němu, protože jsem se koukal na jeho video, ne. Ano.
A je to pravý nebo fake Nextivar? Myslíš, že to je pravé? Jako Nextivar? Bo já nevím, bo já jsem se pak koukal na je videa, tam nikdy Nextivar nebyl, ne? Tak jsem si díval. Jako jestli se jmenoval Nexivar, No? tak to asi nevím. Jedině, že by mu někdo skopíroval nick, ale podle toho, jestli jak mluví, jestli se to zdálo stejné, je tu Metin, ale to nezničím bez FMS a bez VHčka. Nejdeme si udělat FMS VHčko? Kolikátka si? 28. Lol. Stačí 2 levely. By to se ze mě... Peněženka ze mě zabereš. Tyjo, 62 statusů. Lol. Já jich mám v síle nějakých 60. Kuda, ty to všechno dám do toho a do toho. Já už na schopky mám M-ko a... Já jsem dneska natočil jedno video, ale ještě nevyšlo na YouTube. Z jakého Metinu nebo z čeho? Nevím, už si nepamatuju. Myslím, že z Metinu. Z jakého, Cindy? Nevím. Jak jsi expil na 15? Ne, to jsi viděl? No, co vím. Já se jenom ptám. Ne, já jsem expil na 20, ne, já už si nepamatuju, co to bylo. Lol, já jsem 38. Nejebne, já tu uděláme tu 40. Možno. Ty jsi co, 38? No, Ty vole, já jsem 33 teprve. že jo, ale tak to něco. Musíme jít na ty hrubší, jako na ty silnější, jako tady ty Orky, jo. tlusté. Půjdeme na orky, serem na to. Já mám věci, jako já ti... Mám no, ještě lepší jak ty. Jo, 55% ruňák, ty vole. Čemu si dávají do meče od 159, vole, na PVM, k čemu jim to bude? K čemu, když stačí dodělat jeden level? Že? Nevím. Úplně jebat. Jaký to je maximální level? 160. 160? Aspoň myslím. Kniha náčelníka, to si nechám. Když nevím, jestli to co stojí, už si to nepamatuju. Kdybych to měl 90, tak teď už si aspoň 70. No, víš, co to by to chtělo? Co? Bufa. Zase měl udělat bufa, že? Já i tu mám možná bufa, 80 něco. Jestli si já vzpomenu. Ale asi to vyzkouším. A já už jsem level 40. Já jsem ještě 35. Počkej, tak já jdu zkusit bufa a expis. Ale já nevím, jestli to dáš. Dáš to? Nevím, jestli to trošku co? Jako tady toto? Je? Mhm. No já už je dávám. Ale mi se to teď Dobro. rozlagovalo. Dobro. Videjko bude mít, dokud nepůjdu končit. To už mám asi 2 FPS, počkej chvíli, musím si to rozlagovat. Počkej chvíli. Tak, už to má 20. No zase 4. Zase 4. Zase 20. 12. 30. 50. Mělo by to být lepší. To se trošku rozlaguje, víš jak někdy. Já se nepamatuju heslo, tak to je v prdeli. Mám taky kusy u toho videa. Kdyby jsem natáčel přes Bandicam, tak se to video No, už jsem umřel. Kdybych to natáčel přes Bandicam, tak se to video ani jenom nesekne. Ale zase přes Bandicam nemůžu upravovat. Což je celkem nevýhoda. Takže natáčím přes Fraps. Ale zapl jsem bufa, lol, zapl jsem bufa. Fakt? Jo, A jaký level? to ještě nevím. Jestli tam vůbec něco bude. Ta 92! Kde? Ne, ježiš, ty jsi tam... Lol. Já jsem došel na bufa, který je 112. No tak pojď. Pojď, budeš nás bufovat a bude to krásné. Já jsem kamošovi našel jeho bufa. On ho jako zná, on se jmenuje osobní bufer. Osobní buffer? Jo, on jeho někdo zná ten účet, takže... Tak pojď tu s ním.
Ti nevím, jak dlouho bude toto video. Asi dlouho. No pokud mi nedodají gigabajty v kompu, že jo? No to žere giga. No, tak to je na hovno, kolik máš? Nevím, 104 jsem měl. Jestli brousí, Ale jak to vyrenderuju, tak to máš vždycky třeba půl, vole, nebo jeden. Já zkusím na tady toho pomocníka, teda jeho černého větráka zkusím. Už když jsou buferou kary? Když má heslo, nevím co. Já jsem mu našel jeho... on má vrahouna, vole. On to má věci plus 9. No a má kolik peněz? A Brenko má Kolik má peněz? 1 milion, 2 miliony. Cože? A tak má dobré aspoň věci, ne? Do prdele chcípnu. Pardon, že tak mluvím. Pomoc! Ožer mi jo. No tak se kouk nějaká parta jde na mě. Má jenom 40% buffy, tak když je vrahoun, kurdau. Pomoc! Hej, přidá se tu na tu postavu tvojí Dizzy Smurf. Rychle, On nemá ani teleportační prsten. rychle. Proč? Já už jdu do modré bakra, vole. Počkej, ne, rychle, však jaká parta jde na mě. Tak musíš počkat, nebo jsem se portl. No už jsem umřel. Tak to už máš jedno, kus to musí. Dělej, napoj se na vara. Počkej, já už tam běžím, i když běžím na pochcanec, ale už běžím. On tady má ve věcech třeba obrana na Ninjum 10, hodnota útoku 75. Už jsem umřel. Já jsem si udělal ty věci, sakra. Kurdau. Bonne. Týpek. Bonne. Po mně, počkej, jste horší jak malé dětská, pozrite, co to napíšete. Packa, vole. To, tak to, abyste nahodili, že tam přiznání hráčů měl generáciím. Trevor. Alfa samecek. Ach jo. Už tam běžím jak tance, ale to je jedno. Má 40% bav, jo? No, tak on nemá věcí, vole, on má v jedné věci int. Ale jako na bere třeba, jako má pečka, jako. Jo, to chápu. Tak 112, proč by neměla pečka? Já už jsem tam. Dick more osobní buffer. Vím, jak tam někoho zabijíš. Dildo, už ji čekám. S tím se moc nedaleko nedostaneme s tímto bufem. On je Kde tak jsi? pomalý? No. Tady jsem! Já nevidím, mi to Osobný buffer. Buffer. No, buffer. On je PvP, jo? Není, ale měl i PvP. Zkus to teď, ty to dáš na dvě rány, vole. Lepší? No, ani ne. Kdybys měl 100% inteligence, tak je jo. Teda inteligence. No No. vlastně jo. Kdybys měl 105 nebo tak tu dávám jak na jednu ranu. Ale jo, celkem to tady dávám. A počkej, já si tady přivolám tu velkou partu. Počkej, já ti pomůžu. Bumbat! No a teď se koukni tady. To jde na mě. No já si umřu. Ne! Neměl jsem načtené skilly, to načítá jak chcance, ale pomalu. Rychle bije aspoň, jako tím věžem, nebo co to tam máš. Teda, jako zvonem. Prostě Vole, kolik peněženek, dívej se. 4 peněženky za sebou. Co má za brnko, ty vole? Od 54. Já jsem pořád 36. Uděláme si bufa? Ježiši Maria. A já ho zjem, my rychle uděláme. Co? Ne. Na. Co mi to dáváš? Počkej, nic, já to dám na sebe a uděláme bufa. Marek, kurdau! Tak dá ještě mi toto. Kurdau. Kurdau. Dám ti kurdau, počkaj. Brr. Já bych to asi už ukončil. Ale ještě jak ty má. Kurva. Doděláme věci a už to asi radši dám pryč. Teda pryč. Ukončíme. No. Ještě musíš pojít videjko, víš co? Ještě musím tam video trochu, jak bych to měl říct,
Zapracoval. Ano, do ženy, do prženy. Ještě mi z peněženky padly 2 pergáče, tak proč ne, že? Ty už máš dalších 7 pergů. Já jsem tam měl asi 4000 pergamenů na tom varoví. OMG. 4000? No. To co je? Nevím, ale už ti jdu pomoct. To Ne, umřu. Rychle. Pičová, Se to to expíme já levně. sám, hej. No, tak já Pitogram. jsem... Padla ti peněžonka. Ne. Jo! První peněženka. Obdržel si požehnaný pegament. Pegament. Kurva, se mi buglo. Ačko. Kolik máš požehu? Já mám 8. Mám vůbec ten? Jo, mám. Dej, já to jak dobře. Já tam mám 600 na kritik. Poženej, pažovan. Pojď, já už to kašlu, já jsem 38, tak jdeme. Počkaj. Tu jaká rychlost, tyjo, ta ninja. Počkej, port do města. Počkaj. A modrá Ještě náš... baka. Kolik máš? Ne! Co? Ještě nedávej. Já jsem 38, to kašli tu 40. To bude na dlouho. Aha, tak ne. $39. Jak dobiješ toho chlapa? Aha, Já? tak ne. Jak zbiješ někoho, tak už mám 39. 3, 2, 1 teď. Ne. Teď. Takže 39. Ještě ten jeden. Radio tam je, jo? Kde radio? No tam dole u toho inventáře a tak dalších těch blbostech. Počkej, cože? A kdybyste se ptali ve videu, a nebo vás to nervovalo, co to tam pořád píská, tak to je jeho počítač, jo? Tak by byl na inhalátoru, nebo jak se to jmenuje, víš, ne? Na smrtelné posteli. Sorry, ale vážně se za to omlouvám, ale nevím, tomu kompu prostě jebe. A kolikrát se mi to stalo, ale nechci to teď přestat. Minule to přestávalo za chvilku. Teď to nechce přestat. No ještě pár procent a už jsem 40. No a já už budu mít, 41. já už mám další 2 MK. Jaj. BUM! Teď. BUM. Chápeš? Počkej, jdeme tady ještě jdeme tady do města, aby nás nikdo nezabíjel. No však jo. A tam si uděláme věci. No. Tam je FMSko, ale musíš, že si... No ty víš co. Když tak mi půjčuješ piktogramy, já to hodím na +9 a pak půjčím tobě. Co? Pitogramy, no pitlogramy. Pitelohové gramů, vole. Pito, to je pit... To je pito. To je pitomost. No, strašná, vole. Mohlo se to dělat úplně normálně, že? Vylepšilo. No, Tyto elixíry eskane. tak vyhodím všechny. Já už jsem, počkej, ninja. Palecík. A dáme si brnění o 26. Jaká jsem sexy? Strašně škaredá. Děkuju. Jedno je- ještě to je zbraně. pěkné. Filmusko poznala za 30 000, tak to beru. Počkej, já to jdu aspoň na +5 u toho oktopuska, ať mi to vylepší. Jedno zbraně taky já. Ty jsi taky jedno zbraně, Já si seberu ty Dicky Luky, no. Aha. Jo, vlastně já mám Dicky. Aha. Aspoň na +4. No já zkusím ty Dicky aspoň na +2. Oktopusík. Čo ty, už ti tady ruplo brnění, co? Že tu si bez brnění. Ty naháči. On měl +9, tak nemohlo mu rupnout, vole. Tyjo, Že zase mi dáš pikty, já už ho mám +7. nemám. Potřebuju 3 pikty, nemáš? Zbraní? Zbraně, vole. Nemám, já jsem skoro žádný nedostal, bo ty si všechno ví, toto. Prosím, ani brnění nerupne, prosím, ani brnění nerupne. Jo. Nerýpně, vole. Já mám všechno na +3. Lol. Žele. No, teď si tam dáme bonusy, no snad tu jsou. Já mám bonusy, vole. Obchodní bonusy. Cože?
Ty PvP bonusy jsou to jaké trochu drahé, ne? Já si je taky dávám, jestli tam nepadnu příšery. Ty 12 milionů, já jsem tady, je nedostatek langošů. Celý kámoš, vole. Taky langoš. Oh, lol. Padlo mi tam hned proti. Průmka 3, vole. More langoš a už mám jenom 25 mega. Nedělejte si srandu, že mi padá průmka 6, vole 3. Jo, průmka My se 24. pro tuhle bombu už s váma loučíme, že? No, počkej ještě chvilku. Kde pak jsem? Já bych si s tebou nedával souboj, to bys mě dal stejně na ránu. Jak víš. Tak počkej, tak na konci uděláme to, že si dáme spolu souboj. To nevypadá moc dobře. Jo, mám luxusní FMSko. More, olíš mi karka. Tak lepší než nic, že? Jo, luxusně náramek. 3000 zubů. No, pojď. Počkej. Olíš mi nohavice, počkej. Ale šamani a polomrtí, vole. Polomrtí, vole. No, jdeme, ale mě zabiješ. Nezabiju, tak jsem ninja. No, a já ninja. Tak sice ninjové jsou nejsilnější z nejsilnějších? Ale můžeme. No, ale nemůžu si neviditelovat, já nemůžu odsouhlasit. Já Go? vím. Au, lak. No. Takže po tobě, že ne, Elíku.